Poslední srpnovou sobotu ožil prostor kolem Lužického kopce motoristickými závody. Místní prkačka se těší dlouholeté tradici a oblibě nejen z řad místních závodníků, ale také těch přespolních. Stejně jako loňské ročníky, i ten letošní, 11., zorganizovali místní mužáci ve spolupráci s obcí. I přes slabší účast 10 závodníků si všichni prkačka užili. Je to přece jen soutěž zaměřená na dobrou náladu a zážitky než na vítězství. Dojel jsem po svém pánství se podívat, jak to tady vypadá, tak na své kolbiště zvítězit. A vy sem jezdíte pravidelně? Obrok, aby vyhrávali druzí. Jak byste závody zhodnotil, jak se vám to líbí? Je nás tady málo poslední dobu, vždycky nás bývalo aspoň 15 těch strojů, nějak to ubývá. Chcelo by to, při té dědině jako mašin hodně, ale chceli by být delší, všetci se oblavit. Je to problém, přesvědčit lidi. Je to v podstatě vyhrabaná hromada šrotu. A předělaná na elektro bezemisní traktůrek v podstatě. A vyrobili jste ho kvůli tady tomhle závodu? No, vyrobili jsme si ho kvůli upravování zahrádky. Tahá se z ty nějaké malé hrabličky a takové věci. Jo, umí to udělat drážku na brambory, ale snažili jsme se udělat vozík i kvůli tomuto závodu. Hlavní soutěž traktůrků doplnil doprovodný závod dětí, takzvaný prkáček, po kterém se na trati předvedli Emma a Ella z ET týmu. Před samotným závodem nemohla chybět spanilá jízda všech strojů, na jejíž výzdobě si dal nejeden účastník záležet. Trasa závodu byla stejná jako v předchozích letech, tedy dvě kola kolem kopce plné různých zpestření. Překážky oproti minulému roku přibyla jedna a to je spíš taková překážka nebo disciplína, co se týká jiného umění než řízení, a to je podojení kozy. Nemáme teda tady živou kozu, je to taková atrapa kozy, takže uvidíme, jak se s tím kdo popere. Obdržovací stanice. Daří se, nedaří, koza se třepe. Nevím, jestli se podaří nadojít deci mléka. Pořadatelé letos také upravili hodnocení. Přidali jsme penalizace za každou nezdolanou překážku 30 vteřin zhruba, tak, aby se to nikomu nevyplatilo projet rychle a aby opravdu tím volantem točili a snažili se ty slalomy a podobné překážky zdolat tak, jak mají být. Cenu mužáku minule jsme nechávali hlasovat diváky o nejoblíbenější nebo nejpěknější, nejzajímavější stroj. Letos jsme se to rozhodli nedemokraticky změnit a vybereme to někoho mezi sebou podle nějakých kritérií, které ještě neznáme. Ani letos nechyběl tolik oblíbený pekáček, tedy soutěž pečení chleba. Ta letos zaznamenala naopak rekordní zájem a návštěvníci mohli ochutnat také různé speciality. Letos přišlo zatím nejvíc, co jsme vůbec kdy měli. Je to letos 6. ročník a přišlo 16 vzorků chleba, z čehož 5 bylo kváskových a zbytek droždí a jeden soutěžní vzorek rohlíků. Jedna paní připravila levandulový chleba kváskový, je opravdu velice zvláštní a musím moc pochválit tady tu paní, která nás přišla obohatit naše chuťové pohárky i o svoji domácí pomazánku cibulovou a taky s chili a domácí marmeládu jablečnou s levandulí. A zeptám se, jakým způsobem se hodnotí letos? Každý dostane arch 10 bodů a dává body tomu chlebu, který mu nejvíc chutná.